pirát Divoký Jack. Jack, přemožitel draků. Jenda, zkus a stref se, Jacku. Prosím tě, kam si to dal oči? Čím to může být? Ta, kde? Ach bože, už zase! Slyšte! Dcera barona Stývara je von Ribbentrop a princezna Penelopa byla unesena hrůzostrašným ďábelským ohenštícím drakem, kterého pany znají jako ukrutníka. Baron slibuje odměnu velké hodnoty tomu, kdo zachrání jeho dceru ze spáru tohoto draka. Mami! Dlužíš mi 100 zlatých dolarů, divoké Jacko. Moc dobře víš, že jsem momentálně na mizině. Vím, jak můžu dostat své peníze. Zde je dobrovolník. K čemu jsem dobrovolný? K záchraně princezny před drakem ukrutníkem. Drakem ukrutníkem? Jdeme na to, Snooku, staneme se udatnými rytíři a necháme se zabít tak, jak se sluší. Pust mě, ty mamutí hříšný ještěre. Podívej, už naposledy jsem drak a ne ještěr. Proč vy, draci, vždycky unášíte slečinky a princezny? Protože je to naše práce. No ano, ale proč? Protože. Ale proč? Podívej, protože. Ano, nech to už být. Tohle je moje jeskyně. Ty žiješ v jeskyni? Jo, no a co? Jsem zvyklá na zámek a komfort a ne na jeskyni. No, to si ještě pořád neviděla uvnitř. No to je hrůza. No, omlouvám se. Trochu to tu poklidím. Tohle jsem ještě nedojedl. A co je tohleto? Hola, počkej chvilku. Co to jen dělám? Zůstaneš tady. Uvařím oběd. Nemáš nějaký časopis nebo něco jiného? Je, co je tohle, památníček? Snooku, cítím, že se blížíme k jeskyni draka ukrutníka. Je to vaše konečně nalezená zkušenost lovce, která vám to říká? Ne, je to tohle. Vyndej ten kryt odolný vůči dračímu ohni, Snooku. Kdo je to? Tvá matka? Jo, to je moje mamka. Hezká, zdědil jsi po ní oči. Přestaň s tím. Tohle je moje první slečinka, kterou jsem kdy ukořistil. Není zas tak moc rozkošná? No, byla první, kterou jsem měl. Přišli hezčí. Hezčí než já? No. Dobrá, ty přihlouplý plaze, vylez ven a vyndej to, co tam máš. Nemám na to celý den. Co to bylo? No, asi tví zachránci. Hned jsem zpátky. No a co takhle jenkýský důvtip? Dokonale ohnivzdorný. Zdá se, že tvé dny jsou sečteny. A co takhle vyvarovat se obtěžování a sklonit se, abych ti mohl useknout hlavu? Snooku, je čas na mastičky. Tenhle drak je zvláštní. Vůbec neodpovídá popisu v příručkách, tak ho přechytračíme nějak jinak. No, přemýšlel jsem o tom, proto jsem sestrojil tohleto. Co je to za ďábla, Snooku? Bomba maskovaná jako gumová kachnička, kapitáne. A co s ní hodláš udělat? No, až se drak půjde vykoupat, nahradíme jeho kachničku touhletou, až si vleze do vany a bude cákat kolem dokola a pak sebere svou gumovou kachničku, bude to nepravá kachnička s bombou, kterou jsem zde vyrobil. A co potom? Až ji zmáčkne, aby uslyšel příjemný zvuk, kvak, kvak, vyletí do vzduchu, kapitáne. Já mám něco lepšího. Podle téhle knihy a závětí mnoha rozsápaných králů jsou draci neukojitelní požírači masa. Takže stačí, když uchopíme toho beránka, přivážeme ho ke kůlu a když vyjde drak ven, aby ho snědl... A co vlastně to vám znamená, kapitáne? To tady nepíšou, ale mám nápad. Tak jo, beránku, zapáchej, jak nejlépe dovedeš. No, řeknu ti to na rovinu.
červené maso ti škodí. O ano, ale když ty jíš jen tohle, ale velmi to otupuje pozornost, ty moje zvířátko. To jsem si nikdy nepomyslel. Omluv mě. Už jde. Mambu, zaplať. No, ty malá ovečko, nechám tě na pokoji, protože vím, že můžeš zapříčinit srdeční slabost. Jde pryč. Počkej, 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 předpokládám, že jsi žravý pojídač masa. Ale přejídání masem je nebezpečné. Nebezpečné? Co si zač? Čekáš na proteinový schodek? Maso musíš jíst. To jo. Jistě, koukni se já. Jsi zkažený. Správně, tenhle lapač draků by měl zabrat. Kde je ta střela? Tady, kapitáne. Dobrá, dej do hlavně, Snuku. Uděláme sekanou z toho potížisty draka jednou a provždy. A bude to. Helmu nasadit. Brýle nandat. Připraven? Ano, kapitáne. Posmívej se drakovi. Ano. Ty jsi ten nejsmrdutější drak na světě. Ty tak zasmrádáš. Něco můžeš vynechat, Snuku. Dobře, dobře. Tvá mamka je tak ošklivá, že by mohla být postrachem mechu na skalách. A ty, pane draku, ty jsi byl ošklivým děckem, že tě tví rodiče museli krmit jako nedochůdče. Můžeš je úplně klidně zabít. Proč nejít a neudělat to hned? Omluv mě. Pusťte, pane! Uteč, Snuku! Hola, hoši, proč jen tak? Pal! To vás naučili, pitomci, otravovat ukrutníka, krále draků! Dokázali jsme to, pane! Tak je to! Jen ti chci ukázat, že i tváří v tvář porážce osud může zasáhnout a podat ti pomocnou ruku. I když ne velmi často. Vlastně je to velmi zřídka. Tak zřídka, že... Ó, můj bože, co jsi to udělal? Cože? To ty musíš být příčina všeho toho trápení. Jen počkej, holčičko, vyměním tě za truhlu a 100 zlatých dukátů. Dej ty svý špinavý pracky pryč, ty zatracený smradlavý piráte. Jen počkej. Ukrutníku, ukrutníku, zlatíčko, promluv na mě. Zlatíčko? Koukni se sem, ty pomatená holko. Buď ticha, už toho nemáš dost. Asi se jí nelíbíte, kapitáne. To je absurdní. Podívejte, mladá dámo, půjdete se mnou. Dej ty pračky pryč. Ale ne. Co pak se to tady děje? Podívejte, draka jsem skoro zabil a tady je vaše dcerunka živá a zdravá. Živá a zdravá je v rukou té odporné bestie. Já ho miluju, tatínku. Já miluji ji. Jsou vaše úmysly opravdu šlechetné? Naprosto. Co pak se to tady děje? No tak dobrá, vypadáte jako čestný drak. Dávám vám ruku své dcery. Tatínku, jsem tak šťastná. Koukněte, dostanu zaplaceno. Až já budu vystřelený jelovou hlavní a na mizině kvůli zdiskreditování lásky své dcery. Jděte pryč, pane, než zapomenu, že je zde má dcera a rozseknu vás na 2 kusy. Květnatá mluva, jdeme, Snuku. Ale kapitáne, co ten skřítek, co vám chtěl zakroutit krkem? Bez obav, Snuku, mám mazaný plán, jak si s ním poradit. Kapitáne, už jste zpátky a máte hlavu. Jo, ten hloupý skřet tomu uvěřil. A čemu uvěřil, kapitáne? Vzpomínáš na tu gumovou kačenku, co jsi udělal? No. No, řekl jsem tomu skřetovi, že snáší zlatá vejce. Stačí jí zmáčknout. Ale ona zlatá vejce nesnáší. Ano, ty to víš, já to vím. Ale on to neví. Kdo jinému, já mu kopá. Kapitán Snuk. Snuku,
přišla nám pošta. Ano, pane. Tu máte, pane. Řekl bych, že podle té rozkošné vůně se jedná o milostný dopis od nějaké slečinky. Přečti mi to, ano? Ano, pane. Vážený nevychovaný divochu, to jste vy. Jak dlouho jsem čekal na tento moment? Dopustil jste se nepřijatelné hrubosti na slavnostní recepci, nadace loupež a rabování před několika lety. Mé dobré vychování mi tenkrát nedovolovalo vás okamžitě oslovit, ale dnes konečně znám vaši identitu. Brzy se nalodím na vaši všivou kohoutí loď, useknu vám hlavu a pošlu vám ji. Srdečně, Jean-Claude Elfied. Ta slečinka není zrovna moc příjemná. Není to slečinka, ta je ten. A není to nikdo jiný než Jean-Claude Elfied. Nebezpečný, spustlý, ale dobře vychovaný hejsek, který kdy žil. Jsem ztracený. Vždyť vás ani dobře nezná, pane. Cože? Ví, kde mě najde? Ano, ale vlastně vás nikdy neviděl. Nikdy mě neviděl. Už to mám. Och, božičku, a co? Ty budeš jako já. To nezvládnu. Až Jean-Claude Elfied připluje, řekneš mu, že jsi ten primitivní kapitán mořského kohouta a že já jsem tvůj ponížený sluha Snook. Jen se neboj. Ahoj, ahoj, Vespolek. Blíží se loď, kapitáne, je to ta SS jednička. Pamatuj, ty jsi kapitán a já jsem bezcenný kus lidského odpadu, Snook. A svá místa. Ahoj, kormidelník ožrala z SS jedničky si přeje mluvit s kapitánem mořského kohouta. Tohle je kapitán, stojí před vámi, vlastně po mé levici. Ahoj. Pane, oznamuji vám připlutí slovutně agresivního dvořana, piráta, kapitána a nositele modré stuhy, Žána Klóda Elfíta. Oficiálně žádám o svolení vstupu na palubu. Ano, správně, tak pojďte, pojďte. Vy jste kapitán divoký Jacques de Pirat? No, vlastně on. Říkám ano, jsem to já, nejsem v přestrojení. Urazil jste mě a tím naštval piráte divoký Jacku a proto musíte čestně zemřít. Proč? Co jsem udělal? Bylo to na recepci nadace Loupež. Obdržel jsem na ní cenu za nejúčinnější využití střelby. Čistil jsem na té ceně porodcovi oplzlé otisky, když jste procházel kolem. Tu pojednou bez toho, abyste řekl, promiňte, jste kýchnul. Kdo to kýchnul? Kdo to na mě kýchnul? Pirát divoký Jack, kapitáne. Divoký Jack? Já tu svini toho lumpa najdu. Najdu ho, i kdyby to byla moje poslední mise. To kýchnutí zavinilo, že se mi oslabil čich, což trvalo skoro 12 hodin. Teď už tě konečně mám a doufám, že se zachováš zdvořileji a čestněji, než je tvá příšerná pověst. Holaty, jdi a přines nám čaj. Chováte se ke sluhům vždy tak hrubě, kapitáne Elfíte. Dejte mi chvilku na rozmyšlenou. Ví? Tady je ten váš otravný sluha. Ví, jak už jsem řekl. Fuj, řekl jsem čaj. Tohle je káva, ty blbče. Promiňte. Už na mě zase promluvil. Pod nos mu zase upadl. Báječný čaj, divoký Jacku de Piráte a dokonale servírovaný. Nemohu tomu uvěřit, ty odporná haldo lidské špíny. Cože? Ne! Předtím si dovolil vypustit část vzduchu ze svého odporného těla přímo na mě a teď dokonce na mě zase mluví! Konej, co musí být vykonáno. To opravdu budu. Hodlám. Vraz mu. No, ovšem.
tomu říkáš facka? Tohle je facka? A teď to udělej ty. Poslyš, Snuku, jestli mě neudeříš víc, on mi vrazí ještě jednu a to mě zabije. Udělej to přesvědčivě. Ano, pane. Nemohu tomu uvěřit. Jak můžete velet lodi, když dáváte rány lehké jako motýlek? Předvedu vám to ještě jednou. Tohle bylo hodně, pane. Ne. Udeřte ho takhle. Každý pořádný úder musí vypadat takhle. Teď to zkuste. S'il vous plaît? Proč ho něčím nepraštíte? Tak dobře. Dávejte pozor. Voilà. Doufám, že jsi dostal pořádnou nakládačku. A teď, můj odsouzenče, tě musím zneustít dřív, než ti uříznu chodidla a kotníky a hodím je žralokům jako obložený sendvič s čerstvým salámem a trochou majonézy, víš? Mua. Ale předtím, než hodím tvé zažívací ústrojí, hustě posypané zrnkama pepře a polité tatarskou omáčkou hladovým rybkám, ti dám příležitost si vybrat zbraň tvého konce. Bude to asi ten meč nažhavený žhavým uhlím. S tímhle se tak krásně pracuje. Čas od času mi je přibrousí. Tvůj bezvěrec bude znaven k smrti mými botami a ty budeš znaven životem. Tak dost, už těch ušlechtivých slov. Je čas začít. Zvuk tohoto kýchnutí rozpoznám kdekoliv. Nevím, co vy dva máte mezi sebou, ale tohle je ten, kdo kýchnul vedle mě na té recepci. Tohle je ten, který musí zemřít. Počkej, Elfíte! Ne! Už zase mluví přímo ke mně! Uklidni se, ty floutku, já jsem pirát Divoký Jack, muž, se kterým si zpovídal. Osobně si s ním potřásl rukou, je můj řadový první důstojník Snook. Koukal jsem se na tvůj zlodějský zátylek v tomhle filmu už dvakrát. A ano, možná, že jsem si pšíknul a možná, že jsem si nedal ruku před ústa. A možná, že jsem se neomluvil a neřekl promiňte, ale ty jsi nikdy neřekl zdravíčko. Máš pravdu, to je pravda. Já nezdvořák, nezasluhuji si sdílet to samé vodstvo s takovým 100% gentlemanem. Vrátím se na svou loď a nechám se hodit do moře pokryt osmahlým česnekem a čerstvou majoránkou. Majoránkou? Tak tedy, adie. Děkuji vám, kapitáne. Zase jste mi zachránil život. Ani bych se neobtěžoval, Snuku, kdyby nebylo toho, že jsem si ve skutečnosti zachránil svůj. Ty ses mi připletl do cesty. Tím lépe pro mě. Jestli je něco, co byste rád, tak mi dovolte to udělat, pane. Dal bych si špičky tvých pazourů s kozím sýrem a bazalkou. Já jsem tím nemyslel. Nebo bagetu s tvým chodidlem, čekankou a majonézou. A ještě něco dalšího, ne? Nevadilo by mi trochu tvého zažívacího traktu, hustě posypaného zrnkami pepře a s trochou tatarské omáčky.